Osudy dobrého vojáka Švejka. Kapitola 3. Švejk před soudními lékaři. Čisté, útulné pokojíky zemského co trestního soudu učinily na Švejka nejpříznivější dojem. Vybílené stěny, černě natřené mříže i tlustý pan Demartini. Vrchní dozorce ve vyšetřovací vazbě, s fialovými výložkami i obrubou na erární čepici. Fialová barva je předepsána nejen zde, nýbrž i při náboženských obřadech na popeleční středu i Velký pátek. Vracela se slavná historie římského panství nad Jeruzalémem. Vězně vyváděli dolů do přízemku i představovali je před Piláty roku 1914. A vyšetřující soudcové Pilátinové doby, místo, aby si čestně myli ruce, posílali si pro papriku a plzeňské pivo k Tejsingovi a odevzdávali nové a nové žaloby státnímu návladnictví. Zde mizela po většině všechna logika a vítězil paragraf, škrtil paragraf, blbl paragraf, prskal paragraf, smál se paragraf, vyhrožoval paragraf a neodpouštěl. Byli to žongléři zákonů, žreci liter v zákonech, žrouti obžalovaných, tygři rakouské džungle, rozměřující sobě skok na obžalovaného podle čísla paragrafu. Výjimku činilo několik pánů, stejně jako i na policejním ředitelství, kteří zákon nebrali tak vážně, neboť všude se najde pšenice mezi koukolem. K jednomu takovému pánovi přivedli Švejka k výslechu. Starší pán, dobromyslného zezření, který kdysi vyšetřuje známého vraha Valeše, nikdy neopomněl jemu říci: račte si sednout, pane Valeš, právě je zde jedna prázdná židle. Když Švejka přivedli, požádal ho ve vrozené sobě roztomilosti, aby si sedl a řekl: tak vy jste tedy pan Švejk? Já myslím, pověděl Švejk, že jim musím bejt, poněvadž i můj tatínek byl Švejk a maminka paní Švejková. Já jim nemohu udělat takovou hanbu, abych zapíral svoje jméno. Laskavý úsměv převétl po tváři vyšetřujícího soudního rady. Vy jste ale nadrobil pěkné věci. Vy toho máte mnoho na svědomí. Já mám toho vždycky mnoho na svědomí, řekl Švejk, usmívaje se ještě laskavěji než pan soudní rada. Já mám toho, může být, ještě víc na svědomí, než ráčí mít vonivašnosti. To je vidět podle protokolu, který jste podepsal. Neméně laskavým tónem řekl soudní rada. Nedělali na vás nějaký nátlak na policii? Ale kde pak vašnosti? Já sám jsem se jich voptal, jestli to mám podepsat. A když řekli, abych to podepsal, tak jsem mi uposlechl. Přece se s nima nebudu prát kvůli mýmu vlastnímu podpisu. Tím bych si rozhodně neposloužil. Pořádek musí být. Cítíte se, pane Švejku, úplně zdravým? Úplně zdravým, to právě ne, vašnosti, pane Rado. Mám reuma. Mažu se opodél dokem. Starý pán se opět laskavě usmál. Co byste tomu řekl, kdybychom vás dali prohlédnout soudními lékaři? Já myslím, že to se mnou nebude tak zlý. Aby ti páni ztráceli se mnou zbytečně čas, to ne. Mne už prohlédl nějaký doktor na policejním ředitelství, jestli nemám kapavku. Víte, pane Švejku, my to přece jen zkusíme s těmi pány soudními lékaři. Sestavíme pěkně komisi, dáme vás do vyšetřovací vazby a zatím si pěkně odpočinete. Zatím ještě jednu otázku.
Vy jste prý podle protokolu prohlašoval a rozšiřoval, že vypukne teď brzy válka. To prosím vašnosti, pane Rado, vypukne co nejdřív. A nemýváte někdy občas nějaké záchvaty? To prosím nemývám. Jen jednou málem by mě byl zachvátil automobil na Karlovým náměstí, ale to už je řada let. Tím byl výslech ukončen. Švejk podal panu soudnímu Radovi ruku a vrátiv se do svého pokojíka, řekl svým sousedům. Tak mě budou kvůli té vraždě na panu arcivévodovi Ferdinandovi prohlížet soudní lékaři. Já byl taky už prohlížený soudními lékaři, řekl jeden mladý muž. To bylo tenkrát, když jsem se dostal kvůli kobercům před porotu. Uznali mě za slabomyslnýho. Teď jsem zpronevěřil parní mlátičku a nemůžou mě nic udělat. Říkal mi včera můj advokát, že když už jednou jsem byl prohlášen za slabomyslného, takže už z toho musí mít prospěch na celý život. Já těm soudním lékařům nic nevěřím, poznamenal muž inteligentního vzezření. Když jsem jednou padělal směnky pro všechen případ, chodil jsem na přednášky k doktoru Heverochovi a když mě chytili, simuloval jsem paralytika právě tak, jak ho vyličoval pan doktor Heveroch. Kousl jsem jednoho soudního lékaře při komisi do nohy, vypil jsem ingoust z kalamáře a vydělal jsem se s odpuštěním pánové před celou komisí do kouta. Ale za to, že jsem jednomu prokousto lítko, uznali mě za úplně zdravého a byl jsem ztracen. Já se prohlídky těch pánů úplně nic nebojím, prohlásil Švejk. Když jsem sloužil na vojně, tak mě prohlížel jeden zvěrolékař a dopadlo to docela dobře. Soudní lékaři jsou mrchy, ozval se malý, skrčený člověk. Nedávno nějakou náhodou vykopali na mý louce kostru a soudní lékaři řekli, že ta kostra byla zavražděna nějakým tupým předmětem do hlavy před 40 lety. Mně je 38 a jsem zavřený. Ačkoliv mám křestní list, výtah z matriky a domovský list. Myslím, řekl Švejk, abychom se na to všechno dívali z poctivější stránky. On se každý může zmejlit a musí se zmejlit, čím víc o něčem přemýšlejí. Soudní lékaři jsou lidi a lidi mají svoje chyby. Jako jednou v Nuslích, právě u mostu přes Botič, přišel ke mně v noci jeden pán, když jsem se vracel od banzetů a praštil mě bejkovcem přes hlavu. A když jsem ležel na zemi, posvítil si na mne a povídá, to je Mejlka, to není on. A dopálil se tak na to, že se zmejlil, že mě přetáhnul ještě jednou přes záda. To už je tak v přirozenosti lidské, že se člověk mejlí až do své smrti. Jako ten pán, co našel v noci vzteklýho psa, polozmrzlýho a vzal ho sebou domů a strčil ženě do postele. Jakmile se pes ohřál a okřál, pokousal celou rodinu a toho nejmladšího v kolíbce roztrhal a sežral. Nebo vám povím příklad, jak se zmýlil u nás v domě jeden soustružník. Otevřel si klíčem podolský kostelík, poněvadž myslel, že je doma. Zůl se v sakristii, poněvadž myslel, že je to u nich ta kuchyně. Ale ho si na voltář, poněvadž myslel, že je doma, v posteli. A dal na sebe ty dečky se svatýma obrázkama a nápisama. A pod hlavu evangelium a ještě jiný svěcený knihy, aby měl vysoko pod hlavu. Ráno ho našel kostelník, a on mu docela dobrácky povídá, když se vzpamatoval, že je to Mejlka. Pěkná Mejlka, povídá kostelník, když kvůli takovej Mejlce musíme dát znova kostel vysvětit.
Potom stál ten soustružník před soudními lékaři a ty mu dokázali, že byl úplně příčetnej a střízlivej, poněvadž kdyby byl ožravej, tak by prej tím klíčem netrefil do toho zámku ve dveřích kostela. Potom ten soustružník zemřel na pankráci. Taky vám dám příklad, jak se nakladně zmejvil jeden policejní pes, vlčák toho známýho rytmistra Rotra. Rytmistr Rotr pěstoval ty psy a dělal pokusy s vandrákama, až se Kladensku počali všichni vandráci vyhejbat. Tak dal rozkaz, aby stůj co stůj četníci přivedli nějakýho podezřelého člověka. Tak mu přivedli jednou tak dost slušně vošacenýho člověka, který ho našli v lánských lesích sedět na nějakým pařezu. Hned mu dali uříznout kousek šosu od kabátu, ten dali očichat svýma četnickýma policejníma psy a potom toho člověka odvedli do nějaký cihelny za městem a pustili po jeho stopách ty cvičený psy, který ho našli a přivedli zase naspátek. Pak ten člověk musel lézt po nějakým žebříku na půdu, skákat přes zeď, skočit do rybníka a psi za ním. Nakonec se ukázalo, že ten člověk byl jeden český radikální poslanec, který se vyjel na vejlet do lánských lesů, když už ho parlament omrzel. Proto říkám, že jsou lidi chybující a že se mejlejí, ať je učený nebo pitomec, nevzdělaný blbec. Mejlejí se i ministři. Komise soudních lékařů, která měla rozhodovat, zda duševní obzor Švejkův odpovídá či neodpovídá všem těm zločinům, pro které je žalován, sestávala z tří neobyčejně vážných pánů s názory, z nichž názor každého jednotlivce lišil se znamenitě od jakéhokoliv názoru druhých dvou. Byly tu zastoupeny tři různé vědecké školy a názory psychiatrů. Došlo-li v případě Švejkově k úplné shodě mezi těmi protilehlými vědeckými tábory, dá se to vysvětlit čistě jedině tím ohromujícím dojmem, který na celou komisi učinil Švejk, když, vstoupiv v síň, kde měl být prozkoumán jeho duševní stav, vykřikl, spozorovav na stěně visící obraz rakouského mocnáře, ať žije, pánové, císař, František, Josef I. Věc byla úplně jasnou. Spontánním projevem Švejkovým odpadla celá řada otázek a zůstaly jen některé nejdůležitější na základě systému doktora psychiatrie Carlsona, doktora Heverocha i Angličana Vakinga. Jest rádium těžší než olovo? Já ho prosím nevážil! Se svým milým úsměvem odpověděl Švejk. Věříte v konec světa? Napřed bych ten konec světa musel vidět, leda byl odpověděl Švejk. Rozhodně se ho ale zítra ještě nedočkám. Dovedl byste vypočítat průměr zeměkoule? To bych prosím nedovedl, odpověděl Švejk. Ale sám bych vám, pánové, dal taky jednu otázku. Je tříposchodový dům, v tom domě je v každém poschodí 8 oken. Na střeše jsou 2 vikýře a 2 komíny. V každém poschodí jsou 2 nájemníci. A teď mi řekněte, pánové, v kterém roce zemřela domovníkovi jeho babička? Soudní lékaři se na sebe významně podívali, nicméně jeden z nich dal ještě tuto otázku. Neznáte nejvyšší hloubku v Tichém oceánu? To prosím neznám, zněla odpověď, ale myslím, že rozhodně bude větší než pod Vyšehradskou skálou na Vltavě. Předseda komise se stručně otázal. Stačí, ale přeci ještě jeden z členů vyžádal tuto otázku. Kolik je 12 897 krát 13 863? 729, odpověděl Švejk nevrkaje.
Myslím, že to úplně postačí, řekl předseda komise. Můžete toho obžalovaného zase odvést na staré místo. Děkuju vám, pánové, úctivě se ozval Švejk. Mně to taky úplně stačí. Po jeho odchodu kolegium 3 se rozhodlo, že je Švejk notorický blb a idiot podle všech přírodních zákonů, vynalezených psychiatrickými vědátory. V relaci odevzdané vyšetřujícími soudci stálo mezi jinými níže podepsaní soudní lékaři bazírují na úplné duševní otupilosti a vrozeném kreténismu Josefa Švejka, vyjadřujícího se slovy a žije František Josef I., kterýžto výrok úplně stačí, aby osvětlil duševní stav Josefa Švejka jako notorického blba. Níže podepsaná komise navrhuje proto za prvé zastavit vyšetřování proti Josefu Švejkovi a za druhé dopravit Josefa Švejka na pozorování na psychiatrickou kliniku ke zjištění, jak dalece jest jeho duševní stav nebezpečný jeho okolí. Zatímco byla sestavována tato relace, Švejk vykládal svým spoluvězňům. Na Ferdinanda nakašlali a bavili se se mnou o ještě větších pitomostech. Nakonec jsme si řekli, že nám to úplně stačí, o čem jsme si vyprávěli, a rozešli jsme se. Já nikomu nevěřím, poznamenal skrčený malý člověk, na jeho šlouce náhodou vykopali kostru. Je to všechno zlodějina. I ta zlodějina musí být, řekl Švejk, ukládaje se na slamník. Kdyby to všichni lidi mysleli s druhýma lidma dobře, tak by se potloukli co nejdřív navzájem.